Upozornění pro sledující. Následující video je neskutečně, ale neskutečně dlouhý. Takže pokud nemáte asi tak hodinu času, tak to radši přeskočte dál. Jsi hezkej? Takže kamarádi, vítejte u dnešního dílu. Dneska je takový jako víceméně víc než obvykle speciální díl. Před asi měsícem jsme říkali, že budeme dělat vlastně něco jako, že hledáme FPV talenty, ale jde o to, že se chceme podívat na vaše videa. Vlastně všichni, kdo budou mít video tady v tom videu, tak vlastně pod videem bude vždycky podcast na ten kanál, bude to postupně, jak to šlo po sobě. Kdyby se někomu chtělo mi to poslat i s těma timestampama, tak mi to pošlete, já to tam potom překopíru. A budeme hodnotit teda celkový feel toho videa. Nebudeme se zaměřovat jenom na to, jestli ten člověk dělá triky nebo ne, protože když dělá někdo vlastně cinematický video, tak se u toho prostě nebude flipovat jako magor, že jo? Takže vlastně pokusíme se spíš podívat celkově na to. Máme tady asi, myslím, že něco kolem 8-9 lidí, co něco poslali. My se na to mrkneme a potom, co se na to mrkneme, tak vám řeknu vám já, jak si představuju dobrý FPV video. Honza vám řekne, jak si představuje dobrý FPV video sám, protože jde o to, že každý na to máme podle mě úplně jiný názor. A nechci to říkat dopředu, a to z jednoho jediného prostého důvodu, protože kdybych vám řekl, jak to má vypadat, jak chci, aby to vypadalo, tak můžu změnit váš názor na to, jak to vypadá. Pravděpodobně na všechny videa nebudeme koukat na celý, protože často to má 5 minut a tam už jako není moc co řešit, takže vždycky si dáme tak minutku dvě a přeskočíme dál. Takže jdeme na to, doufám, že se nic neposere, omluvte horší video, ale jakož to chceme mít synchronizovaný se zvukem a tak dál, tak bohužel lepší kameru v počítači prostě nemám. Takže jdeme na to. Si tady připravíme první video. Je to od člověka. Magic! Je to od člověka, který si říká mrkve v zimě. A poslal video s komentářem, pěkný video nemám, tak tady máš hnusný. A ne, že mi to poslední umístění někdo vyfoukne. OK. Budeme dělat žebříček. Já asi jako žebříček dělat nechci, ale možná jako na konci řeknu, kdo se mi třeba líbil nejvíc. Jo, jo, dal bych nejlepší, ale neřadil bych to. Jasný, no nejlepší je většinou na začátku totiž. Já myslím, jako živý. Ale, tak jdeme na to, my jsme viděli z prvních pár vteřin. A tohle video je bez muziky, což bude potom takový smutnější, protože my jsme hledali opravdu jako... Nebo chtěli jsme najít někoho, kdo fakt dělá hezký FPV video. A no, to je jedno, jdeme na to. Já jako, právě jako nejsem si úplně jistý, co u tohle videa budu říkat. Tak hodnotit asi tak jako jenom lítání, no. Jako jenom to, no, což je škoda, že vlastně jako... Já nevím, ale kdybych dělal video a posílal někomu, ať se na to podívá, tak pošlu jako fakt něco, co mám fakt jako vymakaný. Jako, vzhledem k tomu, že to video se jmenuje Betaflight 3.4. Já tam méně hlasitost, protože to nepotřebujeme slyšet, když tam není muzika. Tak to vypadá, že to byl asi jenom teda test lítání. Pravděpodobně. Ale jako... Ten člověk asi nelítá úplně marně, typnul bych tak jako půl roku, rok maximum. Jako barvy jsou tam hezký. Ale myslím si, že to je normální a, nastavení GoPročka, když to nenahráváš do fletu totiž. Asi jo, ale jako neurazí. Neurazí, ale jako... Já nevím, jako já mám problém s tím, že tyhle ty jako raw one takey, tak ani ty špičkový leci většinu nemají co nabídnout po minutě už. No. Pokud to není nějaká fakt jako zajímavá lokace nebo tak a prostě tady je prostě pole. Jako triky ve vzduchu mě taky moc nebaví. Já vůbec nedělám třeba, no. Jen tak prostě lítat nad loukou a aspoň nějaká akce mezi stroma, ale... Jako já si myslím, že na tomhle místě, když se podíváš, tak by se tam jako dalo vymyslet hrozně moc věcí. Jo, tady jako po stranách mezi těma stromkama. Určitě tady jak je ta škarpa, tak můžeš letět celou dole. Ale... Já si myslím, že asi jako tohle máme sfouknutý. Je to skipní nakonec na přistání. Dobrý, přestaneme dál. Teda přistane, skočíme dál. Přistane. Ale za přistání jako palec nahoru přistál si k nohám. Mačkám. Mačkám čudlíky, vete. V každém případě jdeme na dalšího člověka. Jeho kanál se jmenuje FPVB. Zvláštní jméno, jako na zapamatování. Název videa je Vibe, takže by to mohlo být zajímavý. Vibe. Vibe, no. Tak jdeme na to.
A máme tu muziku, o... Muziku dáme jenom míň, protože copyrighty a tyhle ty věci, když mě to nevadilo, ale... Začátek pěkný. Na mě se líbí color grading docela, tyjo. Ten je hodně luxusní. Jako já si myslím, že jako oproti tomu prvnímu videu jsme postoupili trošičku jako... Tohle to je o dost lepší. Tyjo, a hlavně lítat nad vodou, já jsem vždycky sevřený půlky teda. Jako ty triky ulítávají bohužel jako, že to nedotáčí ten člověk, což je škoda. Ale jako lokace je naprosto skvělá, tyjo. Ten odraz je fakt epický v té hladině. A hlavně jako ono podle mě jako může lítat mnohem líp, ale lítat prostě nad vodou, tak jako lítáš úplně jinak. Já bych možná ubral na těch tricích. Tohle to... A nebo je dělat víc pomalejc, ty roly a to... Oooo, tohle chce koule. Jako jo, no, ty transiční mě trošku jako... Tenhle byl takový trochu sketchy. Každopádně FPVB má 16 subscriberů. To je hustý. A jenom 13 views na tomhle videu. To byl transition nebo... Ne, to byl trik. Jo. Akorát... Fakt to nebyl transition? Ne. Nevím, jako já bych asi... Jako osobně bych tady v tom videu ubral víc těch triků, který se prostě tomu člověku nedaří úplně točit tak, jak bych chtěl. A fakt bych lítal pomalejc a buď to bych se držel víc nahoře, ale v rovině. A nebo bych se držel zase nízko a nad věcma kopíroval prostě povrch. Třeba tohle je super závěr prostě. A ten color grading je fakt parádní. Jo, jestli to je nějaký stáhnutý lut, tak prosím do komentáře, jaký to je, ten beru, tyjo. Jo, tohle je super, jo. Tohle byl trik. Jel po nějaký cestě a pokračoval dál a tady jako je... To by... Ten rychlej roll úplně vytrhne z tý flow. Jo. Celý to jakoby naruší tu klidnost toho videa. Jako já třeba když se snažím lítat takovýhle cinematický věci, tak prostě lítám podle čár, podle čehokoliv, co mi určuje směr, kudy poletím. A nemůžu si dovolit uhejbat z nich, bohužel. Teďka třeba ten flip mi tam taky přijde úplně zbytečný. Třeba tady ta zatáčka byla zbytečná. Wow. Jo, ale jako, jo, ej, ty barvy jsou občas fakt hustý, jaký tripy. Ale jako myslím, že ten člověk má docela jako nakročeno dobrou nohou dopředu, jo. A nebo možná bych ještě, očivně toho člověka baví tam dělat do toho cinematického videa ty triky, tak bych to možná rozsekal na sekce, že bych prostě třeba minutku fakt jenom pomalýho ladního lítání, pak tam dát nějakou sekci, kde... A teď se tam třeba i ten trik hodil, protože viděl jsem, on letěl po té vodě, udělal trik přes stromy, neletěl vysoko a vrátil se zase prostě na tu lineu, která jede potom pryč. Jo, to prostě jako... Ale já tomu jako asi nemůžu jako... Říct, že by to bylo špatný. Prostě ten člověk to má nějakým způsobem v hlavě srovnaný, bych řekl. Ví, co chce dělat a podle mě potřebuje akorát teďko... Wow, to skončilo dost rychle. OK. To byl hodně divný konec videa teda. Ten konec škoda. To bylo fakt hrozná škoda prostě, jako fakt jsem si to užíval, pohodová muzika, dobrá volba jako lokace, méně triků, víc využívat prostředí kolem sebe a spíš po něm klouzat, než jako se snažit uhejbat. A takže... video mělo třeba půl minutky, uteklo mi to v parádně, vůbec jsem se jako... Ale jako super. Moc jsem se nenudil. A akorát teda konec bych jako vyřešil, aspoň když už tam byl milion divných transitionů. Který byly fakt jako zvláštní, jaký ty prrrr, jak to prolítalo, tak to ne, to tam nepatří. Warp zone. Když tak prostě klasický fade out, nebo fade in, nebo tyhle ty věci do takového pomalejšího, tohle to nejde, no. A třeba na začátku se mi to líbilo, že to jako najelo do toho videa. Na začátku můžeš, protože to dává smysl, ale nemůžeš udělat prostě warp, když jdeš ze záběru do záběru. Občas, možná... Musí být ale v tom záběru, musí být ta akce, která funguje do toho, jako ten warp jako z něčeho vychází, nebo no, někam zajde. Ale dávat to mezi všechny ty. Nevím, mezi všechny ty přechody. Jo, nemůžeš letět prostě 20 a dát tam warp, který vypadá, když letíš, to pade. Každopádně za mě FPVB docela jako zajímavá tvorba, jak říkám, má 16 subscriberů, takže asi novej na YouTube. Ještě se podíváme, Ještě se podíváme, jak dlouho má založený kanál, kolik tam má videí, to mě by mě zajímalo. Hele, má tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 videí z lítání, takže ten člověk, a je to 4 měsíce první. Takže za mě jako na tu dobu, jak lítá, tak
se mi líbí, že s tím videem umí pracovat a nějak se snaží, takže jako, hele, za mě dobrý. Takže jo, jdeme na dalšího. Takže jdeme na další video, je to uživatel David Cory se jménem Golden Hour. Předchozí video se trošičku sekalo, doufám, že už teďko jsme to opravili, měli jsme moc velký bitrate, který nějak úplně nestíhal zpracovávat počítač, takže sorry, já jsem teďko počítač spustil úplně poprý od té doby, co jsem se dostěhoval. Takže doufám, že už bude všechno v pořádku, takže asi tak, takže my jdeme na to. Pum. A komentář u tady toho videa, který tam člověk dával, tak bylo, není to úplně freestyle, ale je to z FPV koptéry, tyjo. Wow. Tohle je hezký, jenom na začátku mi přišlo divný ten záběr z té koptéry s logem de facto a pak to byl nějaký přechod na něco jiného. No, je škoda, že vlastně není to jako, ten storytelling tam byl takový zvláštní. A tohle mě baví. Ale byl tam. Tohle si řekneme potom, tyhle něco k tomu, ale hele. A já to tam rozumím. Oh. Jako to je přesně ono, jako já netvrdím, že každý prostě video z freestyleový koptéry musí být prostě jako prosekaný trikama. Tohle prostě působí hrozně přirozeně. A CPU jede na 30%, to je v pohodě. Jo, tohle je super, přesně co jsem říkal, jedeš po čárách prostě. Jo. Jediné, co mě tam nějak ruší, je tak divně sekaný, nebo vidíš to? Jako jo. Vy to možná uvidíte jinak, protože se to uvidíme... A my to možná vidíme jinak, takže... nějaký problémy s bitratem při nahrávání, ale... Tak jako divně zasekává při tom, ale to je možná to, že to vidíme. Jo, to asi bude jenom u nás. A každopádně jako za mě super. Jo. Já jsem hrozně zvědavý, jak to skončí to video. Jelikož není dlouhý, jak se podíváme až do konce tady u toho. OK, jednoduchý fade out, tak jsem říkal, aspoň funguje. Ale hrozná škoda, ten člověk začal vyprávět příběh, teda tím, že letěl, což bylo divný. Potom tam teda opravdu pustil toho drona. Já vám to takhle přepnu, ať mi tu je celý. Pustil toho drona. Bylo vidět mezi nohama, že odlítá, což je super, hrozně mě to baví, protože tomu člověku ukážete to místo, ukážete, že lítáte prostě s dronem. A k tomu se vrátíme pak na konci videa, takže jestli chceš něco říct k tomuhle videu? Možná na konci by se mi líbilo, kdyby to ještě nějak skončilo zajímavě, ale jako jinak, proč ne? Za mě docela příjemný vidko. Klidně bych ho i trochu natáhl, jako... Ještě tam určitě byl prostor, nezačal jsem se ještě nudit, takže jako klidně bych tam dal ještě něco na závěr, nějak si vyhrál s tím ukončením. No. Jo, asi tak. Místo tam proto určitě bylo. A ty jaká teda si ještě mrknu jenom. Jo, to nehraje. Já si myslím, že ten Golden Hour jaksi už utek, tyhle zrovna teda. Já vám to ještě ukážu. Jako Golden Hour právě... Jak vidíte, tak jako ten je víceméně hodinu předtím, než zajde slunce, je Golden Hour. A vlastně tady už vidíte, že to slunce vlastně už je skoro zašlý. Takže je to vlastně konec tý Golden Hour, který nabízí se taky hezký světlo, ale není to úplně Golden Hour. Ale to je jenom taková moje už... No ale jako víš jak to. Tak... Ne, to je jako spíš jako info navíc. Ok. A my jdeme na další video. To zápas slunce Golden Hour. Dál. 3, 2, 1... Šlapka. Šlapka. OK kamarádi, takže jdeme na další video, který si dáváme po druhý. My vám to jako řekneme, protože transparentnost především prostě. Snažili jsme se to nahrávat v co nejlepší kvalitě a pak to nestíhal nějak disk, takže sorry. Takže jdeme znova. Filip Ráš, FPV Freestyle, Matty Flip. Takže pokud vám bude připadat, že mluvíme trošku jinak než předtím, tak protože jsme to viděli. No. Takže jdeme na to. Oni to předtím neviděli. Oni to neviděli, ale my jo. Video se jmenuje Matty Flip. Mě komentoval víc jako nějaký sportovní utkání. No. Hele, a je tam Matty Flip Practice, což se mi líbí. Jo, tak. Že tam napsal, že to je practice, že to nemá být braný jako ostrý video, což je sice fajn, ale může to vidět člověk, který vlastně vůbec netuší, co to je. A to napsal na začátku.
No jasný, ale jako musíš to brát tak, že kolikrát se ti pustí video, který vůbec netušíš, jestli se ti pustilo autoplayem. Hmm. Vlastně vůbec nevíš. Jako tohle chce koule, bylo to... To bylo hrozně close! Bylo to hodně nízko odletěný, což jako tomu dává jako plusový body určitě. Mezi ty baráky tam prostě měl zaplout, tyhle. Bohužel minusový body tomu dává to, že ty triky jsou prostě ve vzduchu, bez překážek. Hmm. Tohle byl takovej role jako... Jako ty triky jsou všechny hrozně obrovský. Jo. Ale zase jako, když chceš dělat pomalý video, který má jako... Jo, tohle se mi líbí, že aspoň ten člověk využívá prostředí a letí kolem toho. To super, přidává to tomu prostě nějakou jako tu přidanou hodnotu. Jako prostě pole, louky a tak dál, víceméně můžete lítat jenom pomalu a maximálně tam šoupnout nějaký fakt pomalý barrel roll. Teďko prostě krásně skrz to splitte zpátky. Neposlouchejte ho, skrzáty se nelítá. Já jsem vždycky úplně hroznou hru, když vidím několik letí k těm drátům. To jsem tě nepouštěl to, jak jsem vítal u Marty a to, co jsem nedával do videa, že? Asi. Tím možná někdy pustím, ne, budeš mít lepší. To. To místo je docela fajn. Ten člověk chytnul víceméně Golden Hour jako ten předtím, akorát si nemyslel, že to je Golden Hour. Je to prostě zápas slunce. Který má jednu hroznou nevýhodu. Tím, jak děláte triky a lítáte, tak se vám hrozně mění světelnost. A to je docela problém v tom, že máte to video tmavý světlý, tmavý světlý, tmavý světlý. Takže jako ideálně, pokud chcete natáčet FPV videa, vyvarujte se západu slunce, pokud neumíte pracovat se scénou, tak abyste letěli prostě spíš v jednom směru a ne ve všech. Dá to smysl, co jsem řekl? No jako jo, já jsem teďka zamrz, takže ale jo, pochopil jsem tě. Jo. Jsem tě zapomněl v tomhle stavu, tak to dávalo smysl. Fat Shark. To je Predator, je skvělý. Je super. Takže to máme Filipa Ráže. Který byl v Ráži. Který byl v Ráži, mrkneme se jako vždycky teda, nebo my jsme na to dvakrát zapomněli. 60 subscriberů a kolik máme videí? Wow! Videí hrozně moc. Ale... Jo, tam je každý měsíc prostě hromada videí. To. A pomně docela často. No. A najdlouho rok? Rok to vypadá, protože to nějaký jety, to auto. Timelapse, takže méně jak rok. Ale zmrt 250. Tak s tím asi začínal, to je to. A takže tam máš test recorder DVI. Tam takže máš půl roku, no. No. Ale na půl roku mi to přijde zase jako docela v pohodě. Jo. Já tam vlastně 7 měsíců, no. 8 jsem začal. Takže jo, to je asi v klidu. Jako víc pracovat s tím prostředím bych doporučil hlavně. Ono s tím, jak dlouho člověk lítá, tak se ani tolik nedá usouvat z těch triků mi přijde. Určitě ne. Jako člověk může si nadrilovat za 2 měsíce parádní powerloopy, spíš se to odráží na tom, jak je plynulej ten člověk v tom lítání. A jak umí využít to prostředí, no. No. A tady... A jakou má flow, ty. Flow. Flow je prostě základ u freestylu. Je. A nejhorší je, že máš občas někdy tu flow prostě nejsi schopen chytit. A je to jak kdyby si plaval proti vlně, ty. Jo. Hrozný. Takže tak, my se jdeme mrknout na to, jestli se na to nahrál v klidu a jdeme na dalšího. Klapka 3, 2, 8, jedem. Je tady klapku nějakou? Nemáme tady klapku, já nejsem doma, takže to je složitý. V každém případě další video, kanál Spagl FPV, 2,2k subscriberů, takže člověk, který je docela známý. Počítám, že všichni, kdo jako lítají ty koptéry v Čechách, tak asi ví, o koho se jedná. A jméno videa je Unbelievable Spot FPV Freestyle. Takže jdeme na to. V každém případě tady na tom místě jsem se byl podívat. A byl jsem překvapený, že ty okna a ty trámy jsou o dost menší, než jsem čekal, že budou. Jako, je to těžký spot, fakt těžký. Nezdá se to, ale věřte tomu, že jako to vypadá všechno jako velký, ale je to fakt jako úzký a je to hodně natěsno, což jako přidává tomu člověku, co to lítal, podle mě bod navíc. To spousta betonu, stojí to hodně kopter. Jo, dosral jsem tam motor, no. Já Foxy Box. Já jsem dělal dive skrz tady tu budovu.
Počkat, já vám to ukážu, už vám přepnu na video. Tak jak vlastně vidíte to levo, tak skrz celou tu budovu jsem dělal velký dive s 360-kovým rolem a odlítal jsem to těma dveřma ven. Dal jsem to kolikrát, akorát jsem škrtnul, když jsem vylítal, protože prostě tam byl takový porost. Nic, jdeme na to. Vidíte, točený v zimě ještě, tam klepe trochu ruka. Jo, no. Ono jako z ruky dělat plynulý pohyby chce trénink. Kdybyste chtěli vidět, jak dělám plynulý pohyby, tak můžu vám dát pár tipů. Wow. Ej, to je fakt jako hustý, že když člověk lítá na místě, kde jsi lítal, tak máš úplně jiný jako... jiný feel a máš to větší respekt. Jo, to jsem chtěl říct, jako, že z tohle toho mám jako celkem respekt, protože vím, jaký to místo je. Já jsem teda tohleto video viděl dřív, už. Ale jako... jako ty triky jsou parádní, parádně natěsno. No tam jako nic moc nějak, než natěsno dělat nejde. Ale bohle je docela dobrý. Jediný ty stříhy mi nějak tahají. Jo. Tenhle nebyl, ale tenhle byl nějaký. Přijde mi, že to je takový divně poslepovaný dohromady. Oh. Takový tap. A další. Ano, přesně. Tohle tam za... tohle je super, že ten člověk ukáže, že ten FPV let vypadá trošičku jinak v reálu, než na tom výsledném videu. No. A můžu vám říct, že tenhle ten spot fakt neodpouští vůbec nic. Možná jako těch crashů, že tam na mě až moc. Jo. Ale zase je fajn, že ukázal asi všechny teda poctivě. Jo. To je vidět, že je prasklý ten guard na GoPro. To bylo těsný. Jsem se musím vrátit, jo, příště. Akorát si beru 4 motory navíc, jo. Už tam nechci. Já tam chci, to je fakt jako heaven, ty vole. To jako je, ale... no, krásný dive. Jo. A co musíme teda jako, co bych já asi vytknul, tak jako perfektně vyladěnou koptéru, tyhle. To bys vytknul? No jakože dobrý, jakože... Jo. Nevypadá to, že by se to nějak klepalo. Vůbec no. Jako no, se to nezdá, ale jako dobře sladěná koptéra dělá 30% videa často, když máš skill. No, buď dobře vyladěná, nebo když s tím ten člověk umí lítat, tak aby se to... Jako, samozřejmě oscilace člověk nevyladě, jako rukama... Jako tohleto... Nevykompenzuje, ale... To je slušný, dělá. Je tam. Paráda. Ale jako za mě super prostě. David, že ho se jmenuje? Jo. Jako David má nalítáno. Je to člověk, co primárně... On snad začínal na freestylu. Oh. Pro. Mně přijde, že ten freestyle má spíše jako bokovku. Má, no, on právě říkal, že jako tady je málo míst prej na freestyle v Čechách nebo v Praze, což si úplně nemyslím, ale pokud má někdo ty morální bariéry prostě někde jako víc jako tight, jakože úzký, tak chápu, že pak je problém v Praze lítat, no. Tady legálně bys jako v Praze nemohl lítat skoro nikde, protože no, máš vykrytý, všude letiště. Vykrytý letiště, no. Kolik je to? 5 kilometrů od letiště? 5 kilometrů od letiště, no. Tak, no, Praha mrtvá. Tak jako ono je to i 30 metrů od komunikace, což tady ten barák teda byl, takže jako i tak je to... No to je takový... Ne, jako to je přesně proto jako, to říkám, že jako... Legálně, no. Záleží, jak moc si legálně chceš lítat, než jako jestli chceš lítat ilegálně nebo legálně. Když máš jako freestyleovou koptéru, tak ti jako nic jiného nezbývá. A ještě člověk rozumnej, tak... Au! OK, máme tady další video. Klapka. To bylo takhle, ne? Taková daberská klapka trošku. Já jsem nemohl, protože tady nemám místo, víš co, tyhle. A je Jaroslav Kraft, člověk, který mi má poslat VTXO měsíc. Jardo, čekám. A video se jmenuje March Relaxír. Takže rovnou jdeme na to. Relaxír, to bude něco uvolněného. Určitě. Hej, takový tak nějaký hroznej. A líbí se mi, jak ten styl hudby jde do těch oscilací, ty jsou parádní.
Ty ostrovce jsou naprosto geniální, jsou fakt hrozný. To tomu dává takový hrozný, takový pocit rychlosti, že to je fakt úplně vyšporovaný. Ono jako jestli je i docela hele. Jako je to rychlý, ale dává to tomu větší efekt. A tomu člověku to k tomu stromu prostě sedí, jo? Jo. To je taky důležitý, tu hudbu sladit prostě s tím stylem. Souhlas. Wow. Tohle je ale jako slušný, jak to z toho ještě visí, to. Ten střih byl divnej. Hej. To je fakt jako úplně jiný styl, než jako běžně vydáš, to celý, jako komplet. Ale není to špatný prostě. Jako chtělo by to možná trošku víc plynulosti a konzistence. Tohle bylo hrozně zmatený. Dost na random tohle. Ale ta hudba to dává do takového zvláštního feelu, no. No, že to vlastně vůbec nevadí, že to je nakřivo všecko. Je vidět, že ten člověk má podle mě stick time a podle mě lítá závody. Jo, ale baví mě to docela. Já jako opravdu ty český freestyle lece neznám. Ale myslím si, že ten člověk lítá závody. A je vidět, že i když to dotočí jinak, než by potřeboval a má to úplně prostě na hovno natočenou tu kopteru, tak ji stejně dokáže zpátky nějak ztratit a dostat to, což... Jako, nedělá to hezký video, který by měl flow, když... What? Když jsou tam nějaký dosy na random pohyby, který nedopadly tak, jak byly zamýšlený, ale... Zase klobouk dolů to dokážeš vyrovnat zpátky. Když já to hraje dost nahlas, co? To je asi mý, protože je dost pozdě. Takhle. Přece jenom jsem v cizím bytě. Takže tu bydlím, ale. To jsem přišli na házet, kde jsme byli před 10 minutami. No víceméně, jo. Ten člověk nám posílal dvě videa, tak já bych pak možná kouknul na kůseky toho druhýho. Mě to přestává celkem bavit. A už je konec. Takže včas. Ale to je naprosto skvělý timing toho, když ti něco přestane bavit, jo, už je konec. Jo. Ježiši. From hero to zero, to jsem někdy slyšel. Story mode enabled. A ten nám neposílal, takže hele, takový final resume, jo. Ta muzika byla zajímavá. K tomu stylu se hodila. K tomu stylu se hodila, ten člověk to podle mě jako vyloženě poslouchá tenhle styl hudby. A je vidět, že prostě lítá buď to s tím, anebo prostě má to tak jako v sobě v těle, jo. A byla tam hromada triků, hromada zajímavých triků, ale hromada triků, které byly prostě divně dotočený. Nepovedej. Což je škoda, ale jako věřím tomu, že zase jestli tenhle ten člověk bude pokračovat v tom stylu, co dělá, tak třeba za rok to bude takovej jako pro mě feelem něco jako styl. Což je člověk, možná který... Možná spíš jde k tomu víc, co... Snake FPV. Snake ten má hodně rychlý, hodně agresivní ty triky. Takže tak. Bylo to zajímavý, no, jako. Já vám ukážu naše výrazy. Ne, to ne, ale v každém případě jako... Já bych si třeba... oficiálně jsem si říct, já bych si prostě takovýhle video jako... Kdyby na mě vyskočilo, tak jako... Asi kvůli té muzice bych na něj koukal hned na začátku tak jako trošičku s nadhledem. Ale tak... Ale to je prostě jako bohužel každýho baví jiná muzika, no. To je prostě jako... Proto většina lidí, co lítá s kopterama, dává do videí prostě nějaký ADMka nebo lo-fi věci, který prostě poslouchá většina a nikoho neurazí. Dělám to taky. Jo, tak... Já to teda i poslouchám. Já taky dávám do videí teda hudbu, kterou poslouchám. Jako... Ne? Jako jo, samozřejmě ty písičky se mi líbí, ale já víc poslouchám jakoby metal, jo. A dávám tam spíš jakoby rockový záležitost. Jo, já fakt poslouchám jako ty věci, které dávám do těch videí, jo. Jako a... taky ty písničky, samozřejmě ta písnička se mi musí líbit, že ji tam dávám. Jako není to, že bych dal video s písničkou jenom kvůli tomu, abych jako tím neurazil posluchače, ale jako dávám tam ještě řeknu měkčí záležitosti, než poslouchám. Tomu věřím. Slyšel jsem o tebe pár věcí. Ne, jako... Ne, zase tak to jdeme tam poslouchat. Ne, ale tam jde o to, že prostě jako třeba jako ten rok se málo kdy k tomu hodí. Hodí se, když lítáš třeba v zastavení nějaký zástavbě, v městě, nějaký urban prostě, urbex, nebo to je prostě jedno prostě. Jo, kde se to hodí, je to super. Je vždycky potřeba dát muziku odpovídající je prostředí, nejenom tomu, jak lítáte.
Což prostě jako techno v prosvětleném lesíku je zajímavý. Přesně taky víc jako blikající světla a to. Ale to se mi tam se právě líbil ten... Kontrast. Jako jo, ale třeba ty průlety pod těma věšáka, pod těma sušákama. To bylo super tam. To prostě fakt valilo a s tou hudbou. Tam ta rychlost fakt jako působila, což bylo dobrý, no. Takže za mě asi jako, no. Jako palec nahoru, vychytat triky, vyčistit to a bude to mnohem lepší, no. A my se vrhneme na posledního posílajícího. Ještě to cinematický, to druhý video od toho Jardy. Ale uvidíme na konci. Dobře. Takže jdeme dál. Máme tady posledního člověka, který si říká Gopy, sleduje Dryba a video se jmenuje TTGTVS Skatepark, aha, skatepark. Jsem čas, že to je nějaká další zkratka, jsem jak trotl, tyjo. No, to žijou kapslokem, tak. No, to je normální trend, tyjo. A má to dokonce i hashtagy. Já používám málo lidí na YouTube zatím. 250 subscriberů. Jdeme na to? 3, 2, 1. Action. Pojď si na klapky. Ty piča, ty obs... Masivní dílo. Ale jakože jo, to je Split, ne? To nebude Split. To má lepší barvy, bych řekl. Hej, to dílo to hrozně kazí. A ta kvalita je nějaká divná. Já si myslím, že to bude že to není GoPro točení, to bude tou. To bude... Jak se to jmenuje, tak nějaký Firefly nebo nevím, ale ten White Balance je úplně v píči. Pardon. A přitom ten člověk nelítá úplně špatně. Co ne? Wow. Taky mladý klučina to vypadá. Takže nemá prachy na goučko. Ne, to je jako... Ne takhle, víš, když, jako, když člověk, který mu je 30, má práci a nekoupí si GoPro kameru na koptéru, tak mě to sere. No, asi. Když prostě kluk, co má brigádu a nemůže dát 6 litrů za kameru, tak je to prostě jako v pořádku. Ale nelítá špatně, to. Jako vypadá to, že jako Dryba má nejenom nakoukanýho. Ale jeho ten styl baví. Jeho baví ten styl, má pomalý rejty. A lítá fakt. Pomalý rejty nemá? Nemá pomalý rejty, ano, teď jsme to viděli. Hej, to je takový mix tyhle stýla s drivem, tyhle. Krátně trošičku vadí to moc rychlý surfování. Teď jsem to chtěl říct, že to mě docela sebe. Hej, a tohle bude dobrý. A teda asi jako legislativu chlapec neřeší. Honza vlastně zabírá teďko tu roli špatného policajta. A já jsem ten, kdo říká dobrý místo. Jako místo dobrý, já bych v tom baráku tolik nelítal, ale ne. Ale transition jsou taky v pohodě docela, když na tom přemýšlím. Jo, i předtím tam byl na začátku, jste byl takový jako, že ty záběry, ten druhý záběr po tom přechodu byl takový jako, že A to kdyby tam byl nějaký jiný. To dželo není tak hrozný už, jo? Teď už ne, měl se nějakou holovertu, ten byl A odloup. Ale taky pěkný. Já bych čekal nějaký grind, jo. On tady mi to je skate. A to je dobrý, mě baví, přesně, lidi, používejte prostředí. Ta koptera je malá svině a teď to crashnu a radši to střihnu. A to jsi tam mohl nechat ten crash klidně. Právě, crashy jsou dobrý občas. Jo, se člověk má pěkný video, furt to lítá. To je nějaký pump track, jo. Furt to lítá. Je, těch transitionů je moc. Nesekejte videa po 5 vteřinových úsecích, nebo tak, to je divný. Chtěl říct, sorry. Hlupa se k tomu taky hodí. Jo. Víte, občas hezky pomalu, občas rychle. To mě baví, tyhle, tohle. Jo. Každopádně to je luxusní místo. Ale asi půjdem někde rypnout nějaký skatepark, co ty na to? Jestli se na to koukáš, napiš nám, kde to je. Já myslím, že i vím. Jo. Já se obávám, že to nebude ani Praha. Nevadí, brzo budu mít auto. Nice. Tyjo, to je hezký orbit. Yes! Nice. Tak to jo. Hej, tak... Co mě zajímá, jak dlouho ten člověk lítá. Každopádně má 251 subscriberů.
což není málo na český poměry. Jo, na to jello a na to, jak to bylo přepálený s tím světlem. Pravděpodobně prostě kamera, no, takže s tím bohužel nic neudělá, to je hrozná škoda. Trošku možná to jello vyladit, ale jinak jako dobrý. Flow tam nějaká byla, jak jsi říkal, hodně těch přechodů. Jo. Místa má moc krátký ty klipy mezi. Ale jako, já musím říct, že jsem docela i překvapený, že to video má hlavu patu, má to flow, má to dobrou muziku, která tam zapadá, je tam docela velká variace věcí, co se tam děje. A i když se tam tolik nic neděje, tak ten člověk pořád využívá prostředí, lítá nízko a pořád vidíte v záběru něco. Problém, když lítáte ve vzduchu, tak vidíte prostě dole zelenou trávu, nahoře modrý nebe. To je prostě nuda, to nikde nic nechce koukat, jo. Ještě jedna věc, tak jak jsi zmínil ten surfing, nebo jak se tomu říká, že prostě člověk to cuká tam zpátky a furt prostě chvíli neletí prostě rovně. Mě to sere a nejvíc mě to teda sere na takových těch videích, já tomu říkám, že to vypadá, jak kdyby prostě to byla hlava slepice. Prostě s tím takhle hejbe, ty jsi to teda nadělal v pohodě. Ale úplně mi ty lidi serou hodně, to dávají do té skupiny T-Motors, myslím, nebo... Vůbec ne, nesleduji vlastně skoro žádný skupiny, jo. Takže... to je jedno. Facebooková skupina, právě tam lidi hodně spou a většina mi přijde, tam se sypou to na ten styl lítání a úplně mi to sere. Já nevím, já si myslím, že letět rovně není problém, pokud si umíš vybrat, kudy rovně letět. Jo, jasný, když letíš po něčem, co nemá žádný reference pointy, tak si tam klidně jako posurfuj, ale pomalu, hezky v klidu. Nebo relativně k té rychlosti, jak už se letí, ale prostě jako jaký to... Je to zbytečný, jo. Jako, možná to dělají lidi, kteří jezdí dřív na bruslích třeba, nebo já netuším. Na longboardu. Neděláš takovýhle věci. Nevím, no. Každopádně za mě celkově hrozná škoda, že tenhle člověk nemá pořádnou kameru. Podle mě jako, kámo, kup si kameru a ty videa budou mít podle mě dva levely vejš. Akorát bych ti zasupportoval, ale teďko jsem rád, že jsem rád, takže... Ale jestli se podaří mýmu člověku, co mi opravuje, opravit štyrkovej silver, mu drž palce, dokopuj ho k tomu, ať to udělá rychle. Radku, kdybys to viděl, tak už to konečně oprav, ty vole. A jestli se mu podaří opravit to štyrkovej GoPro silver, tak ti ho dám, ty vole. Což je dost pravděpodobně, že se nestane, protože Radek na to už měsíc nešáhnul a uvidíme, no. Buzeruj Radka, než tak GoPro ty mi napiš, já ti napíšu, koho máš provokovat a buzerovat, a on když ti to opraví, tak ti to pak dám. Ale jako štyrkový silver je dobrý to. Jo. Takže toč vše. A jelikož jsme tady dva, co komentujeme videa, tak bychom měli mít takový dvě věci. Za prvé, na konci, až doděláme všechno to, co doděláme, tak vám oba dva řekneme, jak si myslíme, že by mělo vypadat FPVčkový video a co bych já nebo Honza tam chtěl vidět. A jelikož my kritizujeme, tak bychom měli ukázat něco ze své tvorby. Okay. Moji tvorbu většina lidí zná, tak. Protože na mě koukají. No, ale tak stejně, můžeme to tady rozebrat, ne? Dobrý, můžeme to rozebrat, to rozebereš ty a pustíme si nějaký tvoje video, takže si vyber, jaký chceš pustit. Oh, tak jo, tam není můj profil. Tak máme z čeho vybírat, jo. Já mám úplně nejdebilnější nick, kurva. Máš, no. Já nevím, máme co vybrat, tak něco z těch posledních. Vyber si sám, no. Hlavně, jak to nemá 59 minut. Já nevím. Most nebo trénink Maty Flipu? Ten byl lepší. Ty vole, most mám dobrý já, no. To. Tak můžeme na oba most? Jo, to ještě uvidíme, takže jsteš most? Tak dáme oba most. Dáme oba, no já nevím, jestli dáme ještě most, protože už si nepamatuju, co tam všechno mám, ale dáme tady vedle mě teda Tomica. Rychlej rozjezd teďka na začátku. Moc rychlej rozjezd. Jdeme na to. Užívejte si Tomica.cz kanál. Všichni budete mít link pod popisem videa. To, věřte tomu, že to se mi vůbec dělat nechce. Já skopíruješ. No právě. Tohle auto budu mít. Myslíš, že jak se na to dívám, už mě to teďka nebaví. To bylo zvláštní. Úplně zbytečný. Toto se mi tam se na tenhle trik povedl, že jsem ho dotočil ještě vlastně byl jeden rol víc, než jsem měl. Jo,
pořád nahráváme. To je dobré, že nech chodí. Já zůstane pauzu mezi. Hrozně zvláštní koukat se na to takhle zpětně a ty své videa, co? Jo. Mně v té době přišlo, že to bylo skvělý video. Ale teď jak na to koukám, Není to tak skvělý. Znám ten pocit, no, akorát bohužel každý den. Ale na tohle jsem furt pyšnej. To bylo zajímavý, že jsem na to koukal. Co mi to líbilo. To bylo zvláštní. No, byl tak nějak jiné trhnutý. A tady myslím, že jsem tu kameru nechal nahoru, že se neoblečil ten sloup úplně nahoře. Jo. Tapy jsou geniální věc. Tam jak byli znít, tyhle. Tohle bylo docela dobrý. Jo. A ten follow up byl pep. Zaseklej. Úplně. Hlavně dobrý, že tady to by do toho může kecat víc než v ostatním. Protože spolu lítáme vlastně jako víceméně kdykoliv lítáme ve více lidech, tak lítám s tebou. Tyjo, tady ta pasáž mi přijde, nevím, jestli no, to bylo. Ale ty to děláš čtyřikrát za sebou. No, tak protože jsme to trénovali. No jasný, jo. A mě se to pak fakt tak jako líbilo, že... Já jsem bohužel dělal to samý a mám to v tom videu taky. Chci dáme tvůj most. Ale nevím, jestli můj most, jo. Já chci tvůj most. Můj most asi nebyl nejlepší video. No, tak tohle taky není moje nejlepší. Já si říkal, že si vybereš to nejlepší, co si ukázat. Že jsme měli ty flipy. It's too late. A zase něco, co jsme ještě neviděli. Já jsem to dárnul mezi těma sloupama, to bylo dobrý, že? Já jsem měl sevřený půlky ještě půl dne potom. Chceš vychytat ty follow-upy, ty. No, hlavně tady prostě absolutně došla jakákoliv koukám ta kreativita. A prostě furt to samý dokolo. Proto přeci a do minutky, no. No. Tenhle ten ti závidím. Ten špatný, ale kdybych ho vše proločil mezi těma sloupama. Jo. Ten já ti ho závidím, protože já si mám problém. Jak jsem zhůru nohama, tak mi přepne hlava. Tady bylo dobrý, že celkem pěkný reference point, jak při začátku toho invertitýho spinu, tak i při konce, takže člověk krásně viděl, kde... Viděl, že je v půlce a viděl, že je znovu na začátku. Nějaký hrozně dlouhý. Už asi vypni, máš 4,5 minuty. Jo, my jsme už na 3,5, dobrý. Takže to bylo Tomicovo video s mostem. Jo, už zíbra třeba hlavu. Je to hrozný na to koukat a ještě koukat na to veřejně potom, co jsi někomu něco kritizoval, co? Já vím, no, je to hrozný pain, ale tak jak jsem... Ne, ale zase je vidět, jako, že sám, myslím si, že jsem se to i sám celkem jako zkritizoval. Já jsem nemusel moc říkat, takže to bylo super. Ne, tak jako sebereflexe je podle mě základ v tom, když se chceš posouvat. Jo. Já mám hromadu lidí kolem sebe, kteří lítají nebo se snaží lítat. A prostě jako sebe reflexe 404 prostě. Ty došlo. Jaká větší latence už dneska. No, takže tak. Shit. My stopneme nahrávání a pokračujeme na moje video. A půjdu už... nočkama, vytáhni to. A jelikož teda Honza si tady vybegoval to, ať máme stejný video ze stejného místa. Jej, brekot funguje. Což je hrozně super, že uvidíte, o, víceméně máme hrozně podobný setup už. Kvadu. Jo. No, máme víceméně jako dost podobnej. Uvidíte stejný místo ve stejný den, ale ten edit od obou lidí je úplně jiný. Jo. Takže... No, já mám nalítáno o půl roku víc jak ty. No. To je dobře. Dobrý zmínit. Flákal se, teď už jede. Jdeme na to. Teď se flákám. To je za bezďáka. To jo, to bylo přesně výročí, půlročí, no. A to je skvělý závěr. Yep. Jsem točil já. Yeah. Tyhle Ivan, tyhle. To je prostě jako super, tyhle. Vypadá to úplně neskutečně dlouhý. Skipneme trošku. Já
Já jsem ho dal dlouhý proto. To je hrozně divný záběr. Jel, já jsem nečekal, že ho použijem. Já jsem ho tam dělat musel. Podle mě FPV videa by měly mít víc záběrů na rozkrok. Jo. Si myslím, že... Já jsem lítal ještě tyhle s tadyma rejtama, tyjo. Jsem zrovna... Ale vidíš, jak to máš tady... Ne tak plynulý, víc cukavý celý. Tak já jsem s tím jako zkoušel opatrně, abys to nerozházel, no. To já chápu. Když chceš člověk vyklad hezky, jak to expo nějaký je potřeba. No tak já měl hodně malý předtím a teď mám menší. To je jako větší, ale malý pořád. Tak tohle je jako... Jako tím, že jsem tam na začátku řekl, že lítám půl roku, tak to video je prostě o něčem jiným. Jo. Protože jako za půl roku některý lidi lítají... Oni jsou hůř. Někdo lítá třeba líp samozřejmě. Někdo lítá vůbec. No těch je víc. Těch je podle mě většina. Hrozně zvláštní, že drtivá většina lidí na tyhle planetě vlastně nelítá. Jo. Jako třeba tady, co se mi líbí, nebo co bych jako líbil. Takže ať divuju pořád ten stavej... samou věc na tom hostě, tak ji pokaždý aspoň beru z jiného úhlu. Si pamatuju, že jsi dal ten první tap tady. No, to bylo ty. Jak ti upadla ta anténa z toho, nebo ta krytka z té anteny. Krytka z antény, no. Za první to udělalo úplně ohromnou ránu, ten most je ze sponáky, tam nějaký dutej plech. Takže to prostě zní asi tak 10x víc, než prostě jaká to je reálně rána. To podle mě docela i zajímavý. Jo, to bylo pěkně. A po tom, co jsi to tapnul, tak prostě koptera letěla dolů bez zvuku, protože si prostě nedával žádný plyn a padalo něco oranžového dolů. Ty máš oranžový vrtule, takže já jsem si říkal, prdeli prostě. Jo, tady jsem prostě zjistil, jaký je kouzlo prostě tapovat věci, jak jsem to dělal úplně na všem samozřejmě. Byl dobrý takový double tap, jako mezi ty sloupy zalítnout, tapnout jeden ten sloup, pak dát plyn na ten druhý a flipnout se o půl a tapnout i ten druhý sloup. Jako těch závěrů je tam hrozně moc stejných, to je prostě v prdeli, no. Ale taková lokalita, jakože to hrozně otevřený a jsou tam dvě zajímavé věci. No. Jedný sloupy a druhý sloupy. Jako dvouminutový video by bylo lepší z toho, no. Tap, prostě milion tapů. To je jako jedna z mála věcí, čeho se vyvarujte, když se naučíte něco novýho, tak to neobrabusujte, tyjo. Jako já, tohle je prostě špatně. Tohle bylo pěkný. To mě docela bavilo. Myslím, to nebylo úplně čistý, ale hezky z toho odtrh. Mě baví, když ty triky jsou nečekané. Jo. Jako na to, s jakým expem jsem tohle lítal, tak je to pořád dost plynulý, jo. Jako na to si rovnul nový expo. Jako tohle je takový záběr o ničem. Záběr o křoví. No. A křoví jsou důležitý. Křoví jsou důležitý, no. Tohle jako bossy, no, tyhle. Jak jsem to budu jezdit. Jako je zajímavý, že ač to video je dlouhý, tak jako pořád jsou tam nový a nový triky, když potom přemýšlím, když na to teďko koukám. Já jsem to měl kratší a přestalo mi to bavit zhruba tak... Já myslím, že jsem tě kopíroval, jo, jasný. Ale tak je taky pravda, že já jsem to video svoje viděl už tolikrát, hlavně, že člověk edituje, tak se to tak přenosá. No, jasný. A pak se na to člověk 10x koukne. A tohle věc, který se zbál? Tak jako nechat tam nahoře na tom jako tu kopteru, já nevím, jo. To... Nebo mi přijde, že tady tyhle ty věci dělají ty FPV videa jako... Víš, jako jo. Pak si říkáš, ježiš, ten idiot to tam pustí. Proto jsem měl prostě sevřený půlky, jsem viděl to první video, druhý nad tou vodou, jo, prostě. Já třeba svý kopteře už, jako jo, prakticky věřím. Měl jsem Věří, že tě pustí. No ne, měl jsem jako failsafe zatím dvakrát, ale jednou to jsem byl za Kauflandem, prostě. Tam je hrozný, jako no. To mě blokovala taková menší budova a 100% tam byl nějaký Wi-Fi, ale co to, prostě mi to tam vypadlo. Ale u Kauflandu je nejhorší signál videa a rádia ever. No. A druhá věc, druhý failsafe, to jsem byl prostě 300-400 metrů, ale seděl jsem na zemi, měl jsem prostě to úplně za zádama, takže byl tam nějaký křoví, letěl jsem nízko všechno a tam jsem měl druhý failsafe. Pure joy. Takže to, ale prostě jsem úplně bytelně přesvědčený o tom, že kdybych letěl nad vodou, tak to prostě vypadne. Proto prostě, že co takového vidím, tak prostě úplně nope. Drona, který se takhle značkuje své teritorium.
A tohle je vlastně všichni jsme říkali, že to video je hrozně dlouhý, ale dokonce jsme ho celý. Já jsem ti v jeden moment už chtěl říct, jako skipni to, ale já jsem si taky, se tam objevily nový triky a to... Good. Jako to je právě jako to je jedna z mála věcí, co já se snažím, že jako i když ti dám to video delší, tak aby vždycky tam jako něco přibylo, no. Ale je blbý, že občas prostě lítám to samý, no. To je jak vole s přátel, nebo já nevím, jak jo. Freeze frame. No. Takže tak. Máme za sebou všechny reviews. Určitě všichni jako povinně sub tady. Mr. Tomica. Dejte mu sub, aby se měl důvod lítat. Ale, ne, ale nedělejte to za to video u toho mostu, za to to nedělejte. Koukněte se na jiný videa. Máš tam hodně. No. Málo. Málo. No. Za tu dobu, co lítáš, jich máš mín, což je dobře. Protože dávat video každý týden je prostě problém. Ty diváky tím přemlsáš. Asi jo. A oni, každý týden nemáš nový triky. To ne, no. Takže tak. Ale zase, když máš nějakou kreativitu a můžeš vymyslet nový místa, nový... Tak to dá se, no. To můžeš, ale když se podíváš, to pořešíme potom. Kamarádi, my teďko přeřízneme tuto kameru. Ustříhneme, vezmeme foťák, nahráme to s normálním videem, kde uvidíte naše dva krásný ksichty. Wow. A řekneme vám, co si oba dva myslíme, že by správný a dobrý poutavý FPV video mělo mít. Takže jdeme na to. Takže kamarádi, my vám teďko řekneme, co si myslíme, že by správný FPV mělo obsahovat, jak by mělo působit, co by tam mělo být a všechno takhle. Začneš asi ty, abych tě neskazil tím, protože já mám jako ten svůj názor připravený už 3 týdny. OK, ale ty jsi mi něco řekl, takže já už jsem tím jako navučkovaný. No jasný, jo. Dobrý, tak za mě, já nevím, určitě vybrat nějakou hodnou hudbu k tomu, jak už jsme říkali, k tomu stylu to prostě musí sedět. Nedá se dát nějaká ladná pomalá hudba a do toho prostě nějaká řezačka triků, flipů a... Vys Jardovo video, prostě tam, kde bylo to techno, tak to fungovalo. To fungovalo. Kdyby tam dělal něco pomalýho, tak to bude úplně jako hrozný myšmaš na hlavu, ale... Klepalo se mu to jak ratlík průvanu, ale prostě ta hudba k tomu prostě seděla a jako celý to fungovalo, takže... Jo? Takže už je tohleto, se týče triků, tak určitě nedělat furt to samý dokola, a dělat ty triky v nějakým zajímavém prostředí. Jo, udělat jen tak, jak se vyletět do 200 metrů pardon. Nahoru. Tak dlouho ještě nemluvím. Ne, jsem jenom nevný. Vyletět do 200 metrů nahoru a tam prostě udělat flip roll, to je takový jako... Ne. Nedává to smysl prostě vůbec, no. Lítejte nízko. Vždycky nízko, kolem věcí, přes věci, pod věcma. Jo, a prostě, když tam nejsou věci, jak tam nelítejte. Myslím, co ještě? Jako je tam to hodně. Je tam to hodně, no. Tak já klidně můžu začít teda mluvit a ty mě můžeš doplňovat tím pádem. To byl asi úplně ideální. Ne, takže vlastně já když to vemu úplně jako overall, tak si představu, že by mělo opravdu fajn FPV video vypadat, aby fungovalo pro všechny. Tak jedna z mála věcí, kterou každý skoro vynechává, tak je ukázat divákovi prostředí, kde se bude lítat. To je hroznej, funguje to neskutečně moc to přidá, jo. Prostě pár záběrů prostě bohužel musí být plynulý, pokud byste chtěli naučit, tak natáčet plynulý přechody z ruky, dejte mi vědět, už to mám docela vychytaný. Takže prostě přesně, jo, přijedeš na to místo, vidíš tamhle barák, tam asi budu lítat, tady to vypadá takhle, jo, tak prostě protáhni toho diváka, třeba jenom 3 záběry a ukaž mu to, kde budeš. To je první věc, která často schází. Já to taky u videí často nemám, protože na to prdím. Ale bavíme se o tom, jak udělat nejlepší video a tím, jak stříhám videa denně, mě to prostě už jako nebaví ty FPVčkový videa stříhat tak, aby byly takový, jaký chci. Druhá věc, je docela dobrý ukázat sami sebe. Vím, že to může znít jako blbost, ale prostě zase, ukážete, jak vypadá ten člověk, který vlastně ovládá tu koptéru a hnedka vytvoříte nějaký, dejme tomu trošičku personální pouto s tím, co se bude dít. Jo. Třetí věc, kterou zapomíná skoro každý pilot. Ukažte tu koptéru. Aspoň než vzlítnete, ukažte, jak to vypadá. Proč to říkám? Bavil jsem se o tom s člověkem, který se to vlastně živí tvorbou videí, natáčením jako reálně, filmovým natáčením a tak dál. A pustil jsem mu video. Neřekl jsem mu o tom vůbec nic, říkám, ale něco mi na to řekni. A on tak jako dvě minuty z toho videa prostě přemýšlel, jak je to video natočený. Tobě to dojde. Jo, tak jasně. Jo, ty když máš FPV, tak ti dojde, že tohle je asi dron, nebo poznáš jako křídlo, když by někdo lítal.
Ale věřte tomu, že pokud se na to bude koukat někdo, kdo nelítá s koptérou, tak tomu člověku to nedojde a bude celou dobu, místo toho, aby přemýšlel o tom, co se na tom videu děje, tak bude přemýšlet o tom, jak se to stalo, co to natočilo. Což jako třeba, nevím, jestli ti to docházelo. Jo, máš pravdu. Jo, za prvý teda jako nikdy jsem ani nedělal, ještě řeknu ten příběh, ten úvod na to místo, jak říkáš, teda natočit je třeba ukázat to, s čím teda lítám. Jo, takže... Ono stačí fakt jenom ten liftoff vlastně, že odlítneš jenom. A dává to tomu jako fakt krásný feel. A vlastně jedno i z prvních videí, který jsem viděl, jako jsem se začal o ty drony nějak víc zajímat, tak tam mě uchvátil záběr, kdy člověk prostě měl na zemi tu koptéru a natáčel jí prostě zvenku, natáčel ten start, jak se ta koptéra prostě naklonila dopředu, odlepila se a rozletěla se a v tu chvíli tam byl prostě střih a nějaký barb do toho a prostě pokračovalo to dál, už to letělo z toho dronu a vypadalo to úplně kurevsky dobře, já se na to čuměl, říkám, vole, to někdy musím dát, ještě jak on zlítal, tak prostě byl nějaký zaprášený cestě nebo co to bylo, takže to prostě rozehnalo ten prach, bylo to se nějak i sám ve slow-mu, no vypadalo to fakt jako epicky. Já přesně jako to, co říkám a jo. Sám vlastně vidíš, jo. Že díky tady tomu si pamatuješ to video doteď. Jo, jo. Takže určitě nezapomínejte na to, lidi, co se na to koukají, pravděpodobně, jak jsme říkali. Statisticky, většina lidí, co se kouká na vaše videa, nelítá. Jo? Pokud chcete mít videa jenom pro kamarády, co lítají FPVčka, kašlete na to. Oni to pochopí, ale pokud chcete dělat videa, kterýma chcete vlastně oslovit jako většinu, tak musíte tomu dát něco víc, musíte uvést diváka do toho, co se bude dít a s čím se to bude dít. Protože pokud neví tyhle ty dvě věci, tak se nebude nikdy soustředit na to, co se tam děje. A bude jenom tápat, což je podle mě hrozná jako škoda. A přesně proto jsem nakonec jako svolil s tím, že si dáme i ten můj most, který přesně má tady to, má celý začátek. Jo. Jsem tam já, je tam úvod, je tam stroj, který vlastně ještě pro prdel vlastně začínáme skidem dolů z něčeho. Takže hnedka, když to vidíš, tak během 20 sekund si hukneš toho člověka. A jako samozřejmě i ta třetí věc, která je dobrá, nezapomínáte konec toho videa. Nepodceňujte konec videa. Je to jedno, jestli to uděláte prostě jako, že poletíte třeba nahoru, děláte nějaký fade out, nebo přistanete, natočíte něco nebo tak, ale nenechávejte otevřený konce. Třeba u většiny videí jsem prostě dával nakonec konec. To je docela dobrý, no. Nakonec jsem dával přistání. Prostě... To stačí, no. Ale no. Jako přesně jak jsme tady koukali na nějaký to video, kde vlastně ten týpek docela cinematicky lítal a pak prostě letí a nejenu klapka čau. To je prostě hrozně divný, jo. No a pak jako, už já k tomu už moc nemám, protože jsme jako řekli takový ty věci, jako že prostě musí, kdyby se seděli, protože tady dlouho, jak mám úplně rozbitý zápěstí a sedí mě strup, ale hudba musí sedět, nějaký jako barvy a tak dál, ale to je takový to, co vlastně každýho napadne, že to tak asi jako být musí, aby to vypadalo dobře. Jsem právě chtěl vypíchnout ty věci, které tě spíš nenapadnou, který bys tam měl dát, no. A to je přesně to, co se já snažím i v těch daily vlogách, když dělám nějaký díl, kde se něco děje jako víc, než když povídám o tématu, tak třeba o Martyho první maiden. Tak přesně, jo, je tam. Řeknu, co se bude dít, nějakým způsobem se dostanu na to místo, teďko vlastně představím tam toho Martyho, i když jako hromada lidí zná, a on se na to může podívat někdo jiný, protože maiden fly. Je tam Marty, který si postaví ten stroj, ukazuje tam toho drona, a pak prostě jako jdeme letět a tak dále, jo. Přesně je to takový ten storytelling, no. Takže to je asi ode mě všechno, jsem docela jako vykecaný, bych řekl pravdu. Já taky už tě. Takže jo, no. Helejte se, kamarádi, já tady vyprovodím Honzu pryč. Mě před minutou ujela poslední tráva, jej. A... Máš mý starost. No, jasný, ty jo. Jdeš mi spát na klíně, ty vole. Ne, já jsem se s ním dabováním, jakože se... Jdeš dabovat peš. Jo, to je pravda. Ale no, nabídku to. Přijímám, jako klidně se ti vyspím na klíně. No, jak vidíte, tak FPV je hlavně o tom poznávat lidi, bavit se s těma lidma a... Já nevím, jak to máš ty, a já prostě, když lítat s více lidma, než sám se sebou, což jako občas jdeme tři, protože mám takovou menší poruchu, ale to nevadí. Tak já to beru jako spíš jako takový ten social event, než že bych prostě jako lítal a šel tryhardit, no. Jo, dneska odletěl 8 baterek, jestli jsem z toho zaletěl třeba 3-4 zajímavé věci, jakože nemyslím 3-4 baterky, ale 3-4 zajímavé triky,
průlety, tak to bylo možná hodně, ale prostě jsme se bavili fakt jako parádně. Je to tak, no, Disney Party, která on tady vyskočil. Disney Party je, to je prostě okamžik a video, na který já budu vzpomínat podle mě ještě dlouhou dobu a bude mě pořád bavit. Takže jo, kamarádi, vy se mějte krásně, dejte tady sub Tomicovi, aby měl důvod točit další videa. A co asi uvidíte. Ale čus. Dobrý, máme to za sebou. Ještě to dokážeš. Jo, to vlastně nevypínáme. Tak úplně. Na zamávání jakože.